Dneska se opět podíváme na Collect All Pets, no a konečně po tak mega dlouhý době se podíváme, co je za skalou, když nazbíráte všechny pety v Collect All Pets do indexu. Máme taky ještě na farmenu spoustu legendary petů, no a ty legendary pety já asi tady fuse pomocí tady ty fuse mašiny prostě až na mythical, co nejvíc to půjde, ať nemáme úplně plný inventář, takže hodím tady všechny pety až do mythical, pokud teda je máme dostatečně, aby nám to šlo. Máme 247 pet score, pety necháváme tady farmy, když se podíváme teďkon tady do našeho inventáře, tak můžeme si ještě nějaký lepší equipnout na farmení, no a my jdeme odemknout tady tu skálu, jsem na to extrémně zvědavej. 3, 2, 1, let's go a... Je to rebirthing, no jasně, takže tady konečně získám tady ty krystaly, který můžu utratit v tom mountain světě, protože vlastně tady v mountain světě sbírám ty exotic krystaly a můžu tady za ně dostávat nějaký upgradey, proto aby jsem ty upgradey měl, tak musím mít tady ty gemy, no a ty gemy pravděpodobně dostanu za nějaký ty rebirthy. Těžko říct, jak to rebirthování funguje, jestli nám to sebere všechny pety, jestli nám to sebere jenom progres, no to uvidíme, každopádně to dneska 100% vyzkoušíme, takže tady máme rebirthing 101, můžeme vždycky rebirthnout, když objevíme 240 petů a začneme od začátku s upgradeama, získáme mythic stone za každýho mythic peta, kterýho jsme kolektnuli během rebirthu, pet score se resetuje, ale celkový pet score nám zůstane a dostaneme náš upgrade, jakoby co jsme si vyupgradeovali v shopu, tak to by nám mělo zůstat, to znamená, že my přijdeme o všechny pety, který máme, bychom měli přijít, ale tady ty upgradey třeba na damage a tak dále, tak ty by nám měly zůstat, to znamená, že my bychom si to tady měli co nejvíc vylepšit, protože když hodíme rebirth, tak nám sice ubydou peti, ale třeba tady ten magnet nám zůstane, ta drop šance nám zůstane a prostě všechno tohle by nám mělo zůstat. Mythical pety máme teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže bychom měli dostat 6 těch krystalů. Teď nevím, jestli by nebylo lepší ještě počkat, až budeme moct tady ty ascended pety hodit do mythical. Asi by to bylo nejlogičtější. Každopádně já chci vidět, jak to bude vypadat, když hodíme ten rebirth. No a samozřejmě to nepoznáme jinak, než když ten rebirth hodíme. Takže ještě tady vylepším jednou plus damage, to se myslím bude hodit. Máme plus 72%, takže to farmení do začátku by mělo být o hodně lepší. No a měli bychom dostat teda 6 těch krystalů a za ty si budeme moct něco vylepšit, tak se podíváme, co je tady přímo za vylepšení. Tady je quest luck, quest difficulty, vajíčko štěstí, pak fuse štěstí. Můžeme tady si přidat za 7, co je tady za 7? Jo, počkat, já dostanu 7, jasný, když dám rebirth, dostanu 7. Tady ještě za 10 000 pet score nějaký další shop a když dostanu 7, tak co si teda můžu ještě vylepšit? Levnější vajíčka, goldy plus, start with prodigious pet of your choice, tak tohle je mega dobrý. Dostanu jednoho prodigious peta do začátku. Forester plus 1 pet equip from the forest, budu mít odemčený. Ty krásu, no tak tady těch upgradeů je fakt raketa, no tak jdem na to, no, jdem obětovat naše pety. O, tolik farmení pro tohle. Ty krásu, 7. Máme jeden rebirth a máme teda 7 tady těch krystalů a teď můžu počkat, já můžu tady magnetem vysosat to. Hohohoho. A tady si můžu vzít legendary peta, no tak to je easy, ne? Teďko si ho tady můžu equipnout a když si ho teď tady equipneme, tak tady můžu plnit questy úplně jednoduše. A potřebuju teda 15 pet score, což by nemělo být vůbec těžký, protože si tady hodím auto hedge a hedgeneme si tady 15 petů jako nic. No tak to jsem čekal, že to bude teda těžší po tom rebirthu. Samozřejmě pak zase to bude těžký, až se dostaneme do nějakého late gameu, ale teď mi přijde, že to je jako úplně v pohodě. Teď tady takhle v klídečku poničím pár krystalů, otevřu si pár petů. Jo, počkat, oni se nám resetuje, ale i tady ty bonusy, tady ty nahoře, ne, neresetuj. Jo, tady jsem dostal za rebirthy nějaký štěstí k vajíčkům asi. Dobrý, já už jsem si říkal, že se nám to resetne, plus jsem dostal ještě damage navíc. A máme teda 15 petů, nemáme, můžu si tady vzít quest. A už máme 13, tak potřebujeme 15, ještě je 2, 14, 15, easy.
Škoda, že se tady nedá koupit třeba nějaký octuple hatch nebo něco takového. Teďkon teda můžu farmit tady ve forestu, můžu si tady koupit pet slot. A co ty vajíčka? Ej, ty se nám znova resetuje, takže já můžu sbírat vajíčka tady po mapě různě, jak byly. No jasně, tady třeba můžu sebrat tady to vajíčko. Tak to je hodně dobrý to rebirtování. Já jsem si myslel, že jako tady nebude dost contentu v Collect All Pets, ale když jsem viděl, kolik si tam to můžete vylepšit za ty rebirty, tak tam je toho fakt tolik a my si tam jdeme teda něco vylepšit, ne? Myslím si, že by to byla škoda si tam nic nevylepšit, když už teda jsme dali a my si teda můžeme vylepšit tohle a tohle nejde. OK, tohle takže potřebuje cheaper egg. Pet equips forestu už máme koupený, ten teda nechceme, plus 1% goldu, to nechceme. Hedge speed, aha, takže tady si můžeme zvýšit, jak rychle budou se otevírat vajíčka, tak to je taky hodně dobrý. Pet speed, glittering gold, já si vezmu prodigiu z peta jednoho a vybereme si třeba tady toho bloodhounda, takže máme jednoho prodigiu z peta, můžeme si to takhle krásně equipnout, tady můžeme vysosat zase nějaký goldíky, už máme skoro 1 milion, paráda, a teď teda musíme vzít 20 dropů tady v meadow, ježiš, to je hustý. Jak se ty questy zase zjednodušily. Teď teda pošleme pety tady do forestu. Ty prodigius, ty to tady musí dávat na ránu, ne? No nedává to moc na ránu, tyjo. No ale rozhodně to dává líp, než třeba tady ten uncommon a common. A my teda teďkon, zlevnilo se nám o 5 kg to vajíčko, to je hodně dobrý. To se nám zlevnilo o dost, to jsem ani nečekal, že se nám zlevnilo tolik. Takže já teďkon musím dát auto hatch a musíme mít kolik? 45 score, aby jsme se dostali do beach. Což by nemělo být zase takový problém, protože to pet score získávám i právě za to, že jsem dostal třeba toho prodigious peta nebo legendary peta z toho vajíčka. A když budu mít 55 score, tak budu moc ještě v daily si vybírat prodigious pety. To je extrémně dobrý, ježiš, mě tady ta hra tak baví. Škoda, že do ní už nejsou updaty. Kdyby přidávali do ní updaty normálně, tak to je top tier jedna hra. To je tak dobře vymyšlený, tak dobře udělaný, aby vás to pořád drželo, abyste pořád farmili. Normálně to se nedá vyprout. Fakt boží. Jakože za mě vývojáři palec nahoru, palec dolů velký za to, že to neupdatejou a že nepřidávají nové věci. Ale jako za to, jak je to vymyšlený, za to, jak tady můžete prostě farmit nový peti, rebirty, pořád vás to někam posouvá, pořád můžete plnit různý questy a když už se dostanete, dá se říct, do nějakého late gameu, tak dáte prostě rebirt a vylepšíte si něco a zase jedete od znova, zase máte co farmit, zase máte co dělat, zase máte co sbírat, kde parkurovat na vajíčka, tyjo, mega se mi to líbí, hodně dobře udělaný, fakt jako mega se mi to líbí. Za tohle celý palec Tauru, jak je to vymyšlený. A ty jo, jestli na to kouká někdo z vývojářů, tak prosím, vyvíjejte tu hru dál, je to dobrý. Má to potenciál, šlo by tady udělat i spoustu pay to win prvků, že jo, šlo by tady udělat nějaký triple hatch, šlo by tady udělat nějaký octuple hatch, šlo by tady udělat třeba nějaký exkip. Vlastně vy jediný, co si tady můžete koupit za robuxy, tak je to, že budete mít ten autofuse, že budete mít 1,5x goldy, že budete mít vlastně double goldy, jakoby ty elixíry se dají koupit a 2 pet equip a jinak se tady nic za robuxy koupit nejde, vemte si, kdyby to udělali s nějakýma pay to win prvkama, udělali by tady třeba nějaký exkluzivní vajíčka, který by se vám nesmazali potom, co dáte rebirth a celkově nějaký prostě takovýhle pay to win prvky, tak by na tom vydělali fakt raketu, ale asi to dělali spíš s láskou a nechtěli to prostě udělat tak extrémně pay to win, ale ty krásu jako hustý, hustý. Nečekal jsem, že to bude takhle promakaný celý ten rebirth systém a jak prostě jedete od toho začátku a co se tam všechno dá vylepšit. Takže my teďkon máme spoustu common petů, tak ty common pety teďkon můžeme fuse-nout pomocí mašiny na fuzování všeho. Tady vidíte, že nám zůstal ten damage, ten už máme vyupgradený, možná jsme to mohli vymaxovat. Dáme fuse all, vyfuzujeme to tady, dáme znova fuse all, znova to fuzujeme, dáme si equip best a můžeme jít do desertu, plus máme milion, takže tady v desertu si můžeme rovnou koupit jeden pet equip, hned si ho tady hodíme, můžeme si equipnout pety, tady ty naše pety můžeme hodit do meadow, ať nám tady farmí a my můžeme hodit hned tady auto hatch na uncommon vajíčko a farmit, farmit, farmit. Tohle to by bylo všecko pro dnešní díl z dalšího Collect All Pets. Já doufám, že vás to bavilo, mě ta hra úplně nadchla, což je asi na těch videích i vidět. Budu rád za každý palec nahoru. Nezapomeňte hodit odběr, hodit zvonec. Pokud jste tady noví, ať neprošvihnete žádný další videjko ani žádný další stream. V popisku máte všechny potřebné odkazy. Pokud byste si koupili třeba
tričko, moc mě jim podpoříte. Je tam taky odkaz na Ozu, kdybyste na Oze cokoliv kupovali, tak na mě myslete, použijte ten odkaz v popisku. Když budete kupovat cokoliv na celém internetu, tak Heureka vám srovná ceny a odkaz na ní je taky dole v popisku. Díky za všechno, podívejte se na ostatní videjka a vidíme se zase příště. Čau.